Piráti se ve třetím přípravném utkání představili poprvé na ledě soupeře. K tradičnímu derby zamířili do Ústí nad Labem. Úvodní šanci měl na konci první minuty chomutovský soubor, ale do vedení šel v přesilové hře v závěru zahajovacího dějství domácí Slovan. Martin Zdvoráček se prosadil střelou od pravého mantinelu po kombinaci spoluhráčů v rohu kluziště. Ve 26. minutě zvýšil Ondřej Smetana, který na vrcholu levého kruhu provazování práskal do přihrávky Václava Majdla, jenž předtím obkroužil útočné pásmo. Drtivá střelecká převaha v poměru 22:8 v prostředním dějství Pirátům ke gólu nepomohla. Svěřenci Břetislava Kopřivy skórovali až v 52. minutě, kdy Mário Scalzo dostal mezi kruhy přihrávku do jízdy a skrz betony Volkého procedil puk až do branky. Vyrovnání zařídila v 58. minutě teč Grega Moora. Americký útočník změnil střel Rutovi střely z kleče. Do konce normální hrací doby už gól nepadl. I hned po vypršení 60. minuty následovaly samostatné nájezdy. Jako jediný se v nich prosadil Lukáš Květoň a zařídil tak Pirátům výhru i ve třetím přípravném utkání. První utkání venku, samozřejmě chtěli jsme vyhrát. To utkání se nevyvolilo podle našich představ, protože zase soupeř šel do vedení jako v předchozích utkáních. O to je cennější, že kluci zase dokázali to utkání aspoň v normální hrací době vyrovnat a nakonec jsme vyhráli, ale samozřejmě bylo tam řada problémů, protože Ústí nás nastoupilo neskutečně razantně a dohrávali nás a bylo jich plný let a my samozřejmě máme kombinovanou sestavu, máme zranění spoustu hráčů a to se trošku na té kvalitě odrazilo, ale myslím si, jako herně jsme určitě jako nebyli za Ústím, jak to ne, my jsme měli řadu šancí, bohužel jsme nedávali góly a ty góly nedáváme ani třetí utkání, protože sami víte, že jsme měli spoustu šancí tady doma s Varama nebo s Litoměřicema, ale góly jsme si většinou pak museli vydřít. No. It was interesting. I thought for the most part we outchanced the other team. We played a lot in the offensive zone. We found ourselves still down 2-0, but I think our team showed a lot of character to come back and tie it by the end of the third period. It wasn't anything fancy. Ruda had a good shot from the point and I just kind of went to the net trying to either screen the goalie or look for a rebound and the puck deflected off of my stick and changed a little bit of direction and went in the net.